Frem! Frem! Pojď! Pojď! Frem! Frem! Frem, tady jsou, pojď, to je ono. To je pes. Výborně. To je klouk, a ty si můj. To je můj pes toto. Tak musím to nachystat tady. Tak, Framíku. No? To je hodný pes. Tak je hodný Framík, no. No, zvedni se potom, pojď na. Spadlo ti to. Tak je hodný.